Krásný den, jmenuji se Petra Svobodová a vítám vás opět u dalšího videonávodu. Dnes si ukážeme, jak komunikovat s každým vaším kontaktem v databázi chytře a individuálně. Ukážeme si, jak díky funkci segmenty můžete ve Smart Emailingu hromadně komunikovat s vašimi návštěvníky či klienty a přesto jim posílat jen to, co je skutečně individuálně zajímá. Pojďme si ukázat, jak na to. Když chceme tedy vytvořit nějaký segment, tak klikněte na seznamy a kontakty, segmenty. A nyní na vytvořit nový segment. Tak, ukážeme si, jak odeslat například nabídku na hromadný seznam kontaktů, ale jak vyjmout z rozesílky ty, kteří už koupili váš produkt. Dejme tomu, že do seznamu e-book zdarma se vám zaregistrovalo 100 lidí. Vy jste s nimi nějakou dobu komunikovali a poté jste jim nabídli, dejme tomu v pátém e-mailu, odkaz na prodejní stránku a z těch 100 lidí si 10 lidí koupilo váš e-book. Vy však nyní chcete znova poslat prodejní e-mail, chcete oslovit těch 90 lidí, kteří si ještě ten váš e-book nekoupili a poslat jim třeba nějakou zvýhodněnou nebo speciální nabídku, ale nechcete oslovat těch 10 lidí, kteří jsou v tom stejném seznamu, v tom seznamu e-book zdarma, který jsme si vytvořili v předchozím videonávodu. Jak to tedy udělat? Tak, jdeme si to ukázat. Vytvořte si nejprve jméno segmentu. Můžeme si to pojmenovat například e-book Takže já bych věděla, tak jsou to ty kontakty ze seznamu e-book zdarma a to jsou ti, kteří si neobjednali e-book. Tak to je ten segment, na který to chci posílat. Tady si vždy můžete vybrat vztah mezi těmi pravidly, protože vy si můžete vybrat více kritérií, podle čeho se to má vybírat, podle čeho se má udělat vlastně ten segment a můžete si vybrat buď, že to musí platit všechna pravidla, anebo alespoň jedno to pravidlo vždy musí platit, buď a nebo. Tak já si vytvořím nové pravidlo, přidat nové pravidlo a chci v tomto případě tedy kontakt je obsažen v seznamu nebo v segmentu, například si dám tady milionový web, objednali produkt, potvrzený. Takže vlastně poté, když si tedy někdo koupí ten váš e-book, tak si to představte. On si ho koupí a vy si tam vlastně nastavíte, že se má přesunout do seznamu objednal třeba milionovýweb.cz, v mém případě objednali produkt. On, ten člověk, je zároveň i v tom seznamu e-book zdarma. Ale jakmile tedy koupil váš placený e-book, tak se dostal i do seznamu objednal produkt. Takže já si přidám toto pravidlo a vlastně se mi odejme těch 10 lidí, kteří jsou zároveň v tom seznamu e-book zdarma, tak na ty se to nepošle, protože ty už jsou zároveň v tom seznamu objednali produkt. Tak to si tedy můžete segmentovat ty lidi a posílat jim konkrétní věci, protože kdybyste to poslali všem, kteří jsou v seznamu e-book zdarma, tak těch 10%, respektive těch 10 lidí by vám mohlo napsat, proč je otravujete, když už si váš e-book koupili, což tedy nechceme. Dáme si automaticky obnovovat segment, to znamená, aby když vlastně tato situace u dalších kontaktů nastane, tak automaticky se to budou ty kontakty přidávat do tohoto seznamu neboli segmentu a dáme si uložit segment. Tak ukážeme si ještě jeden způsob, jak si vytvořit třeba nějaký segment. Samozřejmě je tam více těch způsobů, doporučuji se na to podívat a určitě vás napadne, jak byste chtěli vy ty vaše kontakty segmentovat. Takže já dám vytvořit nový segment. A nyní si ukážeme, představte si situaci. Odeslali jste e-mail, ale ten si otevřelo, opět řeknu třeba jen 10% lidí. A těch 10% nechcete znova otravovat. Ale těch 90% lidí, kteří si to ještě nepřečetli, tak jim chcete znova poslat nějakou informaci, ať se na to opravdu podívají, že ta nabídka pro ně může být zajímavá. Takže já si dám opět
že se bude jednat třeba o seznam e-book zdarma, s těmi budu komunikovat, nebo vlastně, abych věděla, o jaký segment se mi jedná, to jsou ti, co neotevřeli kampaň. Číslo jedna. Jo, nějakou kampaň, prostě v mém případě třeba číslo jedna, jsem si to jen tak pojmenovala. A opět si zvolíte to pravidlo, mně stačí, aby platilo to jedno pravidlo a to jedno pravidlo si zde přidám, přidat nové pravidlo. A bude to pravidlo, že příklad jsem poslala nějakou e-mailovou kampaň nebo smart kampaň, to záleží, co vlastně chcete nastavit. Tak a vyberu si, že třeba u e-mailové kampaně poslala jsem tu kampaň a kontakt neotevřel kampaň. Ta kampaň byla ten příklad nový článek, já jsem si vytvořila kampaň s tímto novým článkem, přidám pravidlo. A dám opět automaticky obnovovat segment. To znamená, že mám segment, neboli vyfiltrované kontakty, které sice jsou v seznamu kontaktu e-book zdarma, ale představte si, že někteří, třeba těch 10%, si opět ten můj článek přečetli. Tak nemá smysl jim psát znova, podívejte se na ten článek, nebo podívejte se na tu nabídku, protože to jsou ti, co klikli. Ale já to chci poslat jenom na ty, kteří neotevřeli tu kampaň, neotevřeli ten můj e-mail. Takže takto jsem si vytvořila to pravidlo a dám opět uložit segment. Tyto segmenty se nyní tváří jako seznamy kontaktů. Takže když půjdete do záložky kampaně a dejme tomu, zde bych měla vytvořený ten e-mail ve stylu něco, vy jste si ještě nepřečetli můj e-mail, vy jste si ještě nepřečetli ten můj článek, nebo mám pro vás zajímavou nabídku, platí jen do dnešní půlnoci a to třeba můžete poslat znova na ty, kteří nekoupili, nebo na ty, kteří neotevřeli tu kampaň. Takže vlastně vy budete vidět, že to je třeba tato e-mailová kampaň, budete ji chtít odeslat, takže kliknete na tu obálku a nyní si zde najdete, jsou zde, jak jsem řekla, nejenom seznamy kontaktů, ale i přímo ty segmenty. Takže si najdete ten segment, v mém případě to bylo segment 3. Jsou to tedy kontakty z e-booku zdarma, ti, co neotevřeli kampaň. A opět si zde nastavíte ty parametry pro to odeslání. Zvolíte si čas odeslání a datum. Já dám poslat hned. Pokračovat na finální potvrzení. A nyní se vám tedy pošle ten e-mail na ty, kteří si ještě neotevřeli tu vaši kampaň. Já doufám, že segmenty pro vás byly srozumitelné, že si dokážete představit, jak můžete vlastně filtrovat ty vaše kontakty, abyste vlastně komunikovali vždy individuálně a neposílali někomu něco, když už tu danou akci udělal. Akci myslím třeba to, že koupil produkt, nebo přečetl si článek, nebo se přihlásil na váš webinář, tak vlastně nepůsobilo by profesionálně ho znova s tímto otravovat, aby nějakou akci udělal ten kontakt. Tak, pokud budete mít nějaké dotazy opět, neváhejte kontaktovat, je tu technická podpora Smart Emailingu pro vás. Já vám přeji mnoho úspěchů při vašich kampaních, smart kampaních a ať se vám daří moc hezky segmentovat a pracovat s vašimi kontakty. Hezký den!